Ahoj chlapi, muzikantský a taky holky muzikantský. No, tuto videjku chci udělat kolem pedalboardu, jak ho teda rozmístit, jak to umístit, jak ho předělat, protože tak, jak jsem to měl sestavený, celkem to vyhovovalo, nevyhovalo to úplně. Protože měl jsem tady toho elektronického bubeníka i a vlastně chci mít tady kvákadlo. A ona to kvákadlo je dost velká potvora. Vách teda a potom tady mám na zesilování zvuku, jakože volume, pedál, ale ten asi nebudu tam dávat, protože ten taky zabere kravský místo, to znamená maximálně ho dát vedle. Ale chci tam mít vách, a uvidím, jako co teda. No, k dispozici mám teda hladičku. Tu tady nechám na prvním místě. Jen nevím, jestli mám teda jít zleva doprava nebo zprava doleva. Protože vlastně tady mám výstupy. Na tom bordu mám tady takhle výstupy. To znamená, asi by bylo rozumnější, než potom z konce tahat dlouhý kabel sem. Jít asi zleva doprava, než zprava doleva, jak jsem to měl teď. Mám tento pedál Bord Boss, tam k tomu jsou ještě ty bedny, to jsem vyndal z toho. A hlavně teda zdroj, kdo bude si dělat pedál a nemá s tím nějak zkušenosti a začíná, tak můžu doporučit tyto zdroje. Ty jsou opravdu galvanické oddělení, každý výstup, což jsou velmi čisté, bezbrumové. V podstatě je to, jako kdyby si v tom pedálu měl baterii. Tak je čistý, bezbrumový ten pedál. Je to dost drahý, tyhle srandy dvě, ale stojí to za to. Než když tam budete si dávat nějaký společný jeden adaptér, nebo já nevím kolik adaptérů, který jsou fakt jako šmejd a přináší to hodně brumu. Tedy to je k tomu napájení, což je velmi důležitý. Když už si budete kupovat pedál board a myslíte to vážně, tak radši větší. Já mám tenhle ten, že to můžu tahat na kolečkách, na to tady takhle výsuvný. Výsunou, tu má to kolečka, tuhle to je spodek na to železo, to v tom zůstává, jen to zaklopíš a jedeš, nemusíš se s tím vláčet. Je to fajn. No, k dispozici, co mám k dispozici? K dispozici mám vlastně kork tento, tu ladičku, která má to veliký označený displejový, takže když stojíš, tak krásně vidíš, co se děje. Mám k dispozici Space Echo RE20 Roland Space Echo, který má plno tady možností. Je to bezva věc, to bych jako opravdu nedal. Kdybych měl jen to tam mít samotný, tak to stojí za to. To znamená hladička, potom kompresor mám tento typ. Kompresor, Space Echo, jak jsem říkal, kvákadlo bude, protože jsem spíš takový trošku jemnější hraní, tak všechno mám od Boss, tyto, protože opravdu je pak dobrý to mít. Vaza Craft, který má velmi, velmi nízký šum a brum, má to optické spínání, teda ne takovýhle, že cvak cvak. Opticky, že krásně jemňoučce. Všechny tři, to zná Blues Drive, Super Overdrive, Delay, ty tam všechny by jsem chtěl nacpat. A potom, když se trošku v té hře naštu, tak tady mám Big Muff, Electro Harmonix, výborná věcička, i když říkám, nejsem na nějaký krutý hraní, ale je to fajn, je to fakt fajn. To tam chci mít taky.
No takže moc toho není, já jsem proto mít toho radši míň v tom pedálboardu, abys tady nemusel mít ještě listu přepínačů všelijakých a což z toho blbej. No pokud už si vyspělej, takže ti to nevadí, tak někdo má i dva pedálboardy nebo rozkládací, samozřejmě podle chuti, ale já to beru stále tak jakože začátečník, takže mít toho co nejmíň do začátku, aby se v tom člověk nějak nestrácel. A protože to chci mít zapojený všechno do série a průběžně, to znamená, že čím míň, tím líp. No, asi bych se třeba obešel bez toho Super Overdrive nebo Blues Drive, ten by ani nemusel být. Prostě to je skoro to samé, tyto dva, akorát tenhle je brutálnější a tenhle je takový jemnější. Tak jakože dva zase ty drivey, nevím, no. Ten delay, ano, ten delay v podstatě mi dělá to samé, co mi dělá tady to Space Echo. Ale nechám ho tam, protože zase když nepoužiju Space Echo a použiju něco k tomu, to vypnu, jako průběžný ho mám, tak zase ten delay zase to má jinou takovou práci. Takže to je do začátku všechno. Jdu to sestavovat, jdu to překabelovat všechno. Tak, jak bych to chtěl teď už mít, protože rok jsem to měl jakože jinak a hlavně jsem tam měl tady toho bubeníka, což dělá dost dobrou práci, hlavně na to trénování, ale jestli tam můžeš vybrat něco, když chceš si nějakou skladbu udělat, nahrát, to tam jakože nechci mít v tom pedalboardu. To si vždycky jen, když bude nahrávání, si dám bokem, nahraju si, co potřebuji z těch bicích a zbytečně mi to tady zabíralo místo. Takže zatím tak a pak se podíváme na to, jak to tady rozestavím, jak to spáchám, bude to fajn zábava. No, máme připravený pedalboard, je dobrý si ho celý odstrojit. Od těch kabílků, od připojení napájecího, od všeho, aby jsme to měli čistý, aby jsme se do toho pak nezamotávali a nehledali, který kam kabíle kde. Teďka jenom jsem mám tady samozřejmě vyvedených 220 V napájení, který jsem teďka dal rovnou tady do zdroje, do 220 klasických. Chci jen ukázat ten kork, není drahá, ta ladička je opravdu dobrá. Tady jsem to dal na tuhle tu gitaru a chci jen ukázat, že opravdu ukazuje pěkný písmena i tak z dálky, že se s ní opravdu fajn ladí. Takže nedělám žádnou reklamu, ale můžu ji doporučit po všech takových menších peripetiích. Dokonce tady má ještě výstup, že můžete sem dát napájení 9 V a odsud můžete hnedka udělat smyčku případně, když máte málo připojených bodů. Tady je potom reset tu je a ještě něco tam nemohu to takhle přečíst. No ale chtěl jsem hlavně ukázat, prostě když si naladíš, tedy signál ti nejde do pedálboardu, což je taky dobrý, že nerušíš v té skupině a potom jenom vypneš a signál už ti prochází a můžeš excelovat. To znamená, že jsem se rozhodl teda, že půjdu klasicky jakože zprava doleva, tak to mám vžitý a určitě bych se motal, i když tady budu muset potom, dejme tomu na výstup, nevím jak někde mě výstup vyjde, to znamená, že už jsem se rozhodl, že Sem dám ladičku, kvákadlo bude hned za ladičkou, někde tady, počkej, aby se mi to nepřilepilo, to dám někde tady a kompresor dám za kvákadlo dám kompresor, protože když jsem to zkoušel, tak se mi to zdálo, že za tím kompresorem je to, že ten kompresor je lepší než za kvákadlem a z kompresoru potom už dál to uvidím. Takže zatím takto a jdeme pokračovat.
Tak takhle je to splištěný nakonec. Tady je napájecí šňůra 220. Sem si jenom strčíš kytaru, vstup, výstup z bordu do zesilovače a je po ptákách. Jednoduchý, žádný tam velký si někde připojování a matlání, patlání. Trošku mi to nevyšlo, jak jsem chtěl, protože kompresor jsem chtěl mít tady, ale rozměrově to nevycházelo, i tady možná nebudu moct zavřít kufr, takže to budu muset asi takhle vždycky odpojit. To je nedostatek, no ale dá se nic dělat. Tedy, jak to mám složený? Vstup, sem kytara, postupuje to přímo na ladičku, aby tam nebylo žádné zkreslení, aby ladička dobře ladila. Z ladičky to jde na kompresor, z kompresoru to jde na kvákadlo, z kvákadla mám zapojený Blues Drive, Super Overdrive a Big Muff. A až na konci mám Space Echo a před ním ještě mám Delay, který je v podstatě podobný Space Echo. Má tu jen počet opakování, intenzitu, echo samotný, přepínání síly podle snímačů, je tento přepínáč. Jsou to Vaza Crafty, jsou sice o něco dražší tyto bossy Vaza Crafty, ale jsou super čisté, bezbrumové. Toto Space Echo je velmi dobrá věc. Jak jsem říkal, to bych nedal, to kdybych měl mít jen samotnou tu věc a kvákadlo, tak tam nemusím mít v podstatě nic. Všechno propojené, je to třeba si to rozměřit, pomaličku s tím dělat. Potom, když to zapojíš, můžou být někde chyby, že si se splet. A v podstatě z druhé strany jsem to tam napatlal takto, jak se říká, žádný sraní s mladou paní. Je to tam takhle pěkně napatlaný, protože občas musíš přepojovat. Tenhle ten hlavní zdroj je plně obsazený, ten má 2, 4, 5, 5 vstupů má, teda výstupů izolovaných, a tento je přídavný, ten má kolik má, ten 5 a 3 jsem využil a tady je zdroj. To je všechno, tady jsou ty vstupy, vstup, výstup. Je to dobrý, takový variabilní, dá se s tím všelijak pracovat. A co můžu tak nějak doporučit? Začněte s těmi základními věcmi. Pedál board si kupte radši větší, ne moc maličký. I tento by mohl být o kus větší. Ale úplně stačí, protože opravdu, dejme tomu, ten Blues Drive nebo Super Overdrive by tam nemusel být. Asi bych ten Blues Drive tam nedával. Ten je takový lehoučkej. A ani bych tam nepotřeboval prakticky to delay, protože to mi dělá všechno tohle. Tady mám reverb, všechny možné opakování, smyčku je to páskový. Dají se tu opravdu dělat na tom krásné věci. To znamená, tento delay prakticky já jsem ani moc nepoužíval, ale když už ho mám, tak jsem ho tam dal. Nebudu to prodávat hluboce pod cenou, protože nemá nějak smysl, a ať to je. Tento Big Muff, za ten jsem rád, i když říkám, to už je takový zvíře, to když na to nahodíš, tak to už potom bouráš barák a to už je opravdu takový ten tvrdý rok a tak, ale využije se kompresor bych ani prakticky nepotřeboval mít, protože když ho nějak moc nakomprezuruješ, chceš tam nějaký hodně dlouhý sustain, tak on ti do toho obvodu zanáší potom už nějaký takový škaredý zvuky, takové i jak se říká, takový bručeníčko, šuměníčko,
A to není dobrý, takže tuhle tu potůrku bych ani tam nemusel mít. Já jsem ji hodně málo používal. To znamená, obešel bych se bez toho, bez Blue Drive, bez kompresoru bych se obešel. Ale toto v každém případě to mi nahradí hodně věcí a tady si můžeš přepínat ještě všelijaký reverb, echo a všechno možný dílku. No je to fajn, je to drahá potvora, asi se už nevyrábějí tyto, ale samozřejmě budou se vyrábět jiné nové verze, i možná lepší, je to páskové, je to fajn, dobře se myslím dělá, no ten můj styl hudby, všechno co jsem vlastně složil, těch pár věcí, co mám, tak jsem vlastně používal na tomto a pak to nahráváš si do nějakého studia, si to navrstvíš a je to. No a k tomu je vlastně tento spodek tady. Takhle. Do toho se to jednoduše umístí. Ze spodu se to zajistí takovými šrouby. Navrch se dá ten dekl s kolečkama, zacvakneš, zůstává to v tom, protože ten dekl jenom odděláš. No, to je jedna věc. Potom je třeba mít tuto pásku si koupit. Pokud to nedostaneš přímo k bordu, tak jsou dvě ty pásky musí být. Je to klasický suchý zip. Jak se tomu říká, to znamená, musíš mít ten, který se přichytává a tenhle ten takovou tu bavlněný protějšek, to znamená, tak protějšek a tak nemůžeš mít, samozřejmě, kdo si dejte na to pozor. Já jsem to nekoupil na Muzikeru, tam to bylo hodně drahý, koupil jsem to v galanterii, jo, 5 metrů za opravdu za zlomkovou cenu, co chtěli Muzikeru, nevím, co za to teď chtějí, možná to je lepší, možná ne. Třeba za Crafty tu mám úmyslně, aby to bylo sladěný. Tenhle ten americký Big Muff fičí dobře, kompresor je taky v pohodě, ale říkám, se to s ním lehce. No a jinak Blues Drive lehký, Overdrive horší, kvákadlo normál, ale kvákadlo je taková potvora, dá se s ním všelijak dělat tóny, všelijak to tam můžeš nahánět, ale kdo s tím může i zahánět, zavést všelijak šum a nějaký brum, když tak, ale říkám, v té kapele potom, když už to odpalujete, to nějak moc nevadí. No, to je tak nějak všechno, s tím jsem se chtěl podělit, takhle jsem to teďka zorganizoval po novém a no, bude se hrát, budu to zkoušet, uvidím, jak to bude vyhovovat. Tak to je všechno, opatrujte se, pracujte, je to zábavička. Ahoj.